Dámy a pánové, já vás vítám ve světě Geeka. Dneska tady za těch celých 7 sérií tohle z toho pořadu máme asi ten nejspeciálnější unboxing lomeno recenzi. Vy jste to už určitě poznali z názvu videa. Dneska se podíváme na tenhle ten 800-kilovej noťas za... Kolik? 100, 120, 115 tisíc? No řekněme rovnou na začátek, že ten noťas je výkonnější jak můj stolní počítač. Oj, tady ho máme. Já vám ještě tak jako ukážu, ta krabice je fakt obrovitánská. No, co se teda vlastně skrývá v této krabici? Je to noťas od MSIčka, tady z Titan GT série. Sorry, ale ta krabice je fakt těžká. Konkrétně se teda jedná o Titan GT 77 UX. My se v aktuální chvíli vrhneme na unboxing s tím, že nás samozřejmě potom čeká nějaký letmý představení tohle z toho noťasu. No a v neposlední řadě samozřejmě zátěžovej test na ty nejnáročnější hry, který mám. Nemám úplně ty nejnovější, tak snad to nějak pořádně otestujeme. No a třeba si potom i na konci můžeme udělat porovnání s mým noťasem, který mám normálně, což je taky od MSIčka. Tak a pojď na to Tak pojď ven, bejku. To máme samozřejmě ten samotný noťas. Co tady máme dál? Máme tady tuhle tu brašničku, ve který jsou samozřejmě všechny možný prospektíky, nějaký povídáníčko, manuály. To si myslím, že nepotřebujeme. Co k tomuhle samou noťasu dostanete, je tady prosím pěkně myška, která vypadá sakramensky dobře. Takže si otestujeme v tomhle videu i tu myšku, samozřejmě. Ježiš, co to je? Tak dostanete k tomu ještě takhle klíčenku, nějaký dráček. Předpokládám, že to je něco jako maskot, při nejmenším týhle z tý Total Dominance. Tady to je napsaný, totální dominance. Aha, to je slogan tohoto noťasu, protože co je výkonnější jak můj stolní počítač? Ty vole, ale tak tohle je krutý. Další věc, která k tomu tady je, je flaška 128 GB, která se dá ale takhle prohodit a má jak USB-A, tak USB-C. Jo, to je hustý. To je mega hustý, reálně. No a to, co mě teďka zajímá ještě docela, ježišmarja, já už jsem to viděl. To je briketa, ty blázne. Jako, není o moc větší, než tu, co mám ke svýmu noťasu. To by byly teda všechny vnitřnosti balení. To je cihla tohleto, ty bláho. Ale tak není se čemu divit, sakra, ten počítač je dělo. No každopádně, já jsem viděl zatím jenom obrázky a videa s tím noťasem, takže jsem sakra zvědavej, je... Relativně těžký, ale na to, jak je nadupanej, tak působí docela tence. A já ho mám opačně, že jo, já jsem blbeček. Wow, OK. Ty bláho. Tak jo, dámy a pánové, tady ho máme. To je hustý. Vlastně celá ta zadní část. Ten můj noťas, který je tak nějak jako ve střední jako cenový třídě, tak končí přibližně, no končí tady vlastně. V tom samotném ohybu. Boj. No, co si hnedka chci zkusit? Oh yes baby. Já nevím, jak moc to bude na videu slyšet, ale tady to máte i napsaný. Woohoo, cherry. Tenhle ten noťas má klávesnici s cherry MX spínačema. No a tady jsem si pro vás vypsal tak nějak jako hlavní přednosti tohohle z toho absolutního monstra. Noťas má jedinečné řešení chlazení Cooler Boost Titan, což znamená 4 větráky, 7 heat pipes, což jsou trubice pro odvod tepla, a 7 výdechů tepla. Což bude samozřejmě tohleto a pravděpodobně i tady tohleto. Zároveň tenhle noťas má 250 W výkon s MSI Overboost. Samozřejmě, jak jsem říkal, mechanická klávesnice s Cherry MX spínačema, která má zároveň podsvícení na každou klávesu zvlášť. Na to jsem reálně zvědavej, takže pojďme se na to podívat. Zapínám to, trošičku jsem to nabil, dámy a pánové, a je to tady. Fakt, že jo? Halo? To je poprvé, co tohle jako vidím. Podsvícená mechanická klávesnice Cherry MX spínače. Má to per key podsvícení, což znamená, že každý z těchto prostě každá klávesa má na sebe samostatnou nastavitelnou vlastně podsvícenost. To jsem popsal jako idiot. No prostě, když budu chtít, aby VSAD byly červeně, zbytek klávesnice byl modře, numerická byla třeba zeleně a prolívala se do růžový,
tak jak můžete vidět, všechno bliká nesouvisle na tu další klávesu, takže prostě si můžete nastavit každou zvlášť. Zároveň, yes, oh man, tak počkej, to musím vypnout světlo, abyste to viděli. Podívejte se na to, on svítí úplně celý. Logo svítí, tady vzadu všechny ty výdychy, tady tohle to svítí a ještě boom, celá klávesnice, customizovatelná. Já jsem nikdy moc nechápal ten hype okolo RGB světílek, ale tohle to musím říct, že je sakramensky působivý. No ale co je ještě víc působivější, jsou samozřejmě další specifikace, a to sice ta, co by vás jako hráče mohla zajímat absolutně nejvíc, 4K 120 Hz display. Já se nemůžu dočkat, až na to večer nainstaluju hry a v další části videa si je otestujeme, protože 4K 120 Hz, to si ani já na svém stoláku nemůžu dopřát, protože mám 2K monitor. Zároveň to jsem už říkal, že z toho mám pocit a fakt, že to tak je, ten noťas i přes všechny ty šílené specifikace je velice tenký. A to sice, dámy a pánové, boom, pouhých 23 mm tenký, 2,3 cm. Jinak, když už jsme teda u toho, pojďme si ještě ukázat, co tady je za konektorky. Tak máme tady samozřejmě jack, je tady vestavěná čtečka SD karet, což je super. Já jsem měl na svém předešlém noťasu vbudovanou čtečku SD karet, ten mě odešel, tak jsem pořídil novej a tam už bohužel není. Tady je, což je super. Pak tady máme klasický dvě USBčka, tohleto je pro napájení. Z druhé strany máme přípojku na LAN kabel, HDMIčko, tohleto vypadá jako mini display, dvě USB-C a jedno klasický. No tak to jo, myška, ta taky svítí absolutně celá, ještě tady ze spolu takhle. No jo, tak to jo. Kompletní RGB set. Ježišmarja, já normálně. Mně je úplně líto, že já ten noťas mám jenom propůjčený. To je šílenost, fakt. Jako reálně jsem strašně zvědavej, jak na tom půjde stříhat video. Což si tady taky samozřejmě otestujeme, protože ty blázne. No ale teďka samozřejmě to, co vás možná zajímá nejvíc. Proč ten noťas stojí 120 tisíc? Tak prosím vás. Pojďme si teda přečíst specifikace. 17,3 palcový UHD IPS level 120 Hz display, Intel Core i9-12900HX, grafická karta, samozřejmě nesmí chybět GeForce 3080 Ti s 16 GB GDDR6. Co se týče úložiště, je tam 2TB SSDčko. No a co se ramek týče, tak je tady 64 GB DDR5. Já doslova potřebuju ramky k střihu videa. Živím se tímhle s tím a v počítačích mám 12 GB. 12 GB v počítači, 64, což je 5x víc v noťasu. A pokud vám to náhodou přijde málo, tak prosím pěkně, noťas má i možnost rozšíření až na 4 sloty. Jo, s tím, že teďka tam jsou jakoby zabraný dva, jsou tady teda dvě 32 GB ramky, takže dohromady 64 tam je teďka. No což znamená, že ve výsledku, pokud budete chtít, tak v tom můžete mít 128 GB. 128 GB RAM. To je 10x víc, než já mám v počítači. No a když už jsme u toho rozšiřování, tak i úložiště se dá zvětšit, a to sice na 4 SSD disky typu M2. Což znamená, že pokud máte chuť zahrát si všechny hry na Steamu, co existují, tak můžete mít v tom noťasu 8 terabajtů vysokorychlostního úložiště. Já nemám slov, to je prostě pecka. Ale to je samozřejmě rozšiřování, jo, už to, co samotný v tom noťasu je v základu, je prostě dechberoucí a víceméně všechno, co v něm je, převyšuje výkon mýho stoláku. Procesor, o tom se ani nebudeme bavit, já tam mám nějakou i7 v kompu, tady je i9 12900HX a já furt nepobírám těch 64 GB. Já na tom reálně zkusím se stříhat nějaký fakt pekelný video a mohlo by to být velice hustý. Zároveň tady mám poznamenaný takový menší fun fact, že ten noťas je inspirovaný, co se vzhledu týče sportovním autem, a jako jo, dokážu si to představit. Já teda nejsem nijak přes auta, maximálně tak hraju Forzu, ale jo, hele, dokážu si tam, vidím tam tu spojitost, jako, to je prostě šílený, jako samozřejmě je to noťas za 120 tisíc, ale vypadá extrémně prémiově. A teďka půjdu nainstalovat všechny hry, které bych na tom chtěl otestovat, a my se, dámy a pánové, uvidíme třeba, no my se uvidíme za pár vteřin, ale já teďka udělám třeba týdenní mezeru, abych mohl hezky strávit týden s tímhle s tím noťasem a prostě ho pekelně otestovat. Takže dáme střih a letíme do budoucnosti. Tak a jsme tady.
uběhl týden, já jsem strávil s tímhle s tím dělem posledních 7 dní a tu část videa, kterou jste doteďka viděli, jsem stříhal čistě na tom a můžu říct, že jede to suprově. Jo, je, oproti tomu mýmu noťasu to jede naprosto bombasticky, nic se neseká, i 4K footage, jo, ta unboxing část, kterou jste viděli takhle z vrchu, ta byla ve 4Kčku a když stříhám něco ve 4K, tak si občas musím udělat proxiny, protože to prostě nezvládá. Tady to zvládalo normálně full 4K video, úplně v chillu, hele. No a teďka nás samozřejmě čeká nějakým způsobem otestovat tu herní část. Tady je jediný problém v tom, že já nemám žádný jako takový ty nový 3Ačkový hry. Takže jsem zkusil vybrat takový ty, který by možná stály za to. Máme tady prostě Overwatch, Warzone teďka vyšly nový, že jo, Fortnite a myslím, že i něco na Steamu jsem stahoval, nevím, ale prostě tak nějak vám to tady chci ukázat. Samozřejmě, že už jsem to všechno zkoušel předtím, to absolutně bez zesporu. A jako takový menší spoiler alert, ty hry fakt jedou úžasně. Musím teda říct, jako že i na tom mým noťasu jedou dobře, ale tady na nejvyšší detaily ve 4Kčku prostě neklesnou framey pod 60. Ještě aby jo, že jo. Tak no a samozřejmě jako první si tady mrskneme Overwatch 2, která jede naprosto suprově, jo, pic ho, boom, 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 dobrý den, tamhle Tracer, čus, pic, bang. Já popravdě nevím, jak vám to mám moc jako odprezentovat, protože zároveň, no tak, kopy to, zároveň ani nejsem si vlastně jistý, jestli budu schopnej vám to natočit tak, abyste to viděli v té plné kvalitě. Samozřejmě se to snažím natáčet co v největší kvalitě, ale přece jenom prostě, jo, jede to naprosto fenomenálně. Zkusil jsem si ji nainstalovat, tamhle vlevo můžete vidět takový tento nonce, který ukazuje FPSka. Když jsem to zkoušel posledně, tak mi to ukazovalo, že to jede nějak 200 až 260 FPS. Teď mi to z nějakého důvodu ukazuje jenom 60, že to je prostě loknutý, ale jede to fenomenálně. Hele, hraju to ve 4Kčku, veškerý detaily, já vám to vlastně můžu ji ukázat, veškerý detaily. Tady jedu úplně na maximum, nevím proč to pro mě chce restart, když jsem nic neměnil teďka. Ale co možná můžete slyšet, tak to dává docela zabrat větrákům, což je samozřejmě logický, jenom to chci takhle vypíchnout. No a my se jdeme přesunout na další hru. Nezapnu teda Warzone, protože to bych tady hrál docela dlouho, takže dávám quick play v Modern Warfare 1, která je ale taky velice náročná, ale zas a jednou. Všechno jsem dal na maximální detaily a teďka tady ještě nemáme co porovnávat, teďka čekám, než se tady napojujou lidi, ale je to nádherný, je to crispy, úplně šíleně crispy. Jinak nechci, aby tohle video mělo hodinu, takže vám tady vždycky ukážu jenom úryvek z té hry, jo, ať prostě vidíte, jakým způsobem to frčí a frčí to naprosto fenomenálně. Já vím, že se neustále opakuju, ale prostě fakt jako překvapuje mě mít tenhle ten experience na noťasu, jo, protože na takovýhle detaily nemůžu hrát hry ani na svém stoláku. Nebo takhle můžu, ale pokud tam jsou jako solidní propady. No a zase a jednou, jak můžete vidět, zase mi to neukazuje konkrétní FPSka, je to zase luklý na 60. A jsem mrtvej, já se tady s váma povídám a nedávám pozor vůbec, ale prostě jede to suprově, hele. Jede to suprově, já to si se teda neumím hrát. Jo, naposled, když jsem hrál nějakou takovouhle střílečku, tak to bylo třeba rok dozadu, ne. Ale můžete slyšet, jak funí. Dávám mu to zabrat, ale vede si s tím na jedničku. Tak jsme tady ve Fortniteu, dámy a pánové. Já jsem obelem zapomněl zapnout nahrávání, takže jsem si tady s váma povídal 5 minut jako pro nic. Každopádně, zas a jednou, všechno na maximální nastavení, všechno je na ultra epic ve 4Kčku a jede to mezi 50 až 60 FPSkama, což nechám posoudit vás, ale jak říkám, 4K, nejvyšší možný nastavení ve všech kategoriích a hrajeme to fucking na noťasu. Jo, a dle mýho vypadá to suprově, ale jak říkáme, hele, a jak můžete vidět, kolísá to teda mezi 45 až 60 FPSkama. Ale i přesto je to pořád hratelný a jak říkám, jedeme to na maximum, takže když bych prostě z těch kategorií, když bych něco z toho dal místo ultra na třeba very high, tak věřím tomu, že bychom hnedka byli na 60 FPSkách zase. Takže tohle je za mě taky super. No a to, dámy a pánové, jsou bohužel všechny hry, které vám tak nějak tady můžu ukázat, protože jak říkám, žádný jakoby větší nebo náročnější hry jsem prostě nenašel ve svých knihovnách. Ale za mě výkon tohle z toho noťasu je naprosto šílený. Jak jsem říkal na začátku videa, tak periferiema to přesahuje můj stolní počítač. Co se týče samotného výkonu, logicky ho taky přesahuje. Já většinou hry hraju na
high, občas very high, ale tady všechno bylo na ultra epic nastavení, ještě ve 4Kčku, já hry hraju ve Full HD. A musím jako říct, že fakt mě to překvapilo. Fakt mě to překvapilo. Jsem strašně moc rád, že jsem si mohl tenhle ten noťas vyzkoušet, že jsem vám ho tady mohl v rámci této spolupráce ukázat. Škoda, že si ho nemůžu nechat, protože na tohle by se videa na cestách stříhaly jedna báseň. Fakt ten edit boží. Edit naprosto suprovej. No a dámy a pánové, vy najdete veškeré potřebné informace dole v popisku videjka. Ještě jednou moc krát děkuju MSIčku za sponzorování nebo vlastně za navázání spolupráce, protože MSIčku jsem věrný už 5 let a jsem za to strašně moc rád, že si mě vybrali. Tak jo, hele, mějte se krásně, ještě jednou připomínám, dole v popisku videjka veškerý info najdete a uvidíme se u dalšího videjka. Zatím, čahoj!